Petr Veliký a jeho doba. Evropa se postavila proti Ludvíku 14. Po jeho smrti zjistí, že na východě nastaly změny. Vraťme se však o několik let nazpět, do Voroněže na Donu, vzdálené 700 km od Moskvy. Mladý car Petr ohlašuje svůj oslnivý nástup. V roce 1689 je panovníkovi 17 let. Své mládí tráví převážně mimo Kreml a dává spíše přednost předměstskému veselí v kruhu svých skotských nebo švýcarských přátel. Rusko tehdejší doby je jednou z nejzaostalejších zemí. Žádný vědec, žádný myslitel, žádný filozof, žádný geometr. Nevzdělaná církev, prodejná a byrokratická administrativa. Arrogantní a poživačná šlechta, zkostnatělá armáda, nespravedlivé soudy, zkrátka ubohá bilance. Jsme v roce 1695. Ruská armáda obléhá Azov na severu Černého moře, avšak Turci obklíčenou pevnost zásobují po moři a útok ztroskotá. Caru Petrovi je 23 let a začíná se zajímat o moc. Rozhodl se vybudovat mocnou flotilu. Do loděnice, přátelé! Petr byl vychován v exilu stranou carského dvora a proto měl v oblibě manuální práce a venkovské hry. Jeden Holanďan ho zasvětil do stavby lodí, jeden Hamburčan do geometrie a jeden Skot do vojenského řemesla. Na jaře příštího roku byla Azovská pevnost dobyta, tentokrát také z moře. Bylo to první velké vítězství Petra Velikého. V květnu 1697 Petr I. opouští Rusko a vydává se na cestu po západní Evropě, jejíž kulturu velice obdivuje. V Nizozemí se zajímá o stavbu lodí. V Anglii se blíže seznamuje s plachetnicemi a navigačními přístroji. Ve Vídni studuje vojenské umění. Musí se však rychle vrátit do Moskvy. Sire! Omluvte mne, pane. Vaše střelecká garda znovu povstala. Petr má s touto gardou ještě nevyřízené účty, protože vystoupila proti jeho příbuzným, když bylo Petrovi 10 let. Proto v spouru oddílů střelců krutě potlačí a násilím je rozpustí. Ve snaze zmodernizovat Rusko podle evropského vzoru vystupuje proti nejtypičtějším znakům zažitých tradic, například dlouhým oděvům. V roce 1698 zajde až tak daleko, že zakáže nošení tradičních plnovousů. Napijeme se na svatou Rus. Na svatou Rus. Pane, já protestuji. Opravdu? Petr pokračuje v reformě správy země a nepřestává útočit proti starým ruským tradicím. Přikáže stříhání plnovousů dokonce i na Donu a ve Voroněži. Aby získal spojení s evropskou civilizací, potřebuje se Petr Veliký zmocnit švédských držav, které mu brání v přístupu k Baltu. Tam však narazí na 18-letého mladého muže Karla 12. V roce 1700 stojí proti švédskému králi Karlu 12. mnohem početnější nepřítel. Chce se snad vyrovnat Alexandru Velikému? Po rychlých úspěších proti Dánům jeho 8000 vojsko rozmetá 40000 armádu Petra I. v bitvě u Narvy. Zde se Karel dopustí chyby. Místo, aby zamířil na Moskvu, obrací se proti saskému kurfiřtovi a polskému králi Augustu Silnému. V průběhu tažení do Polska dobývají švédská vojska Varšavu a Krakov a porážejí saskopolskou armádu. Mezitím však Petr Veliký reorganizuje ruská vojska a zanedlouho znovu dobývá Narvu. V roce 1703 začíná budovat na bažinatém, ještě švédském území, při ústí řeky Nevy, nové sídelní město carské říše, Petěrburg. Z celé země přicházejí řemeslníci a dělníci. A co dělají Švédové a Karel 12? Děsí je nekonečné ruské pláně a těžce snášejí kruté zimy. Ze švédské moci už brzy nic nezůstane. Petr Veliký chtěl přeměnit Rusko ve východní civilizovanou velmoc. Chtěl také vychovat svůj lid
a naučit jej neplivat na zem, nešťourat se v nose a nelíbat se na ústa. A zakazuj nosit plnovous. Promiňte, nešlo by to nějak... Pokud zaplatíš zvláštní daň, dovolím ti to. Nemluvit s plnými ústy. Nepít přímo z láhve. A ještě mnoho dalších věcí. Švédsko je poraženo. Z dědictví Gustava Adolfa nezůstalo nic. Rusko se stalo největší velmocí v oblasti Baltského moře. Prusko využilo švédské porážky. V roce 1701 se vyhlásí královstvím a stává se důležitým politickým činitelem, se kterým bude nutno do budoucna počítat. Pruský vévoda Fridrich III. Si vlastní rukou vsadil na hlavu korunu a prohlásil se za krále Fridricha I. V roce 1713 se zmocňuje německý tržav, zabraný Švédskem. Jeho syn Fridrich Wilhelm I. reformuje zemi. Zavádí mnoho daní a tvrdě je vymáhá. Podřizuje vše posílení armády, ale příliš svou armádu miluje, než aby ji použil. Pochodem, chod! Na můj povel! Zastavit, stát! Pro... Bok! Fridrich Wilhelm příliš miloval svou armádu na to, aby ji vystavoval nebezpečí na bitevním poli. Jeho syn, Fridrich II., ji bude umět využít mnohem lépe.